Teflonové háčky, respektive háčky s teflonovou úpravou, jsou vyrobeny z uhlíkové oceli, což je ocel s příměsí uhlíku. Tyto háčky jsou extrémně silné, pevné, ale zároveň lehké. Jsou tedy doslova předurčeny k použití s neutrálně vyváženými nástrahami. Zároveň jsou dostatečně pevné na to, aby uspěly i ve složitých podmínkách, jako jsou různé závadové vody. Díky teflonovému potahu jsou matné, neodrážejí vůbec žádné odlesky. Tato vlastnost si tedy předurčuje k použití v extrémně čistých vodách, například pískovny nebo rybníky, řeky brzy z jara nebo pozdě na podzim, kdy ta voda je extrémně čistá, což může být rozhodujícím faktorem pro ulovení kapra. Hodí se i na silové zdolávání. Háčky jsou chemicky ostřené a hrot drží poměrně dlouhou dobu. Chytají na první kontakt. Háčky z řady Teflo dodáváme ve 4 různých variantách a každou z nich ve 4 různých velikostech.